Miluji každou buňku svého těla. Neustále objevuji nové způsoby, jak zlepšit své zdraví. Mám ráda potraviny, které jsou pro mé tělo nejlepší. Vracím svému tělu optimální zdraví tím, že mu dávám to, co potřebuje na všech úrovních. Jsem bez bolesti a zcela v souladu se životem. Moje tělo se uzdravuje. Dovoluji své mysli, aby šla z cesty tělu, které se dokáže léčit samo. Dovoluji, aby se inteligence mého těla postarala o uzdravení. Moje tělo vždy dělá, co je v jeho silách, aby si vytvořilo dokonalé zdraví. Vyrovnávám svůj život mezi prací, odpočinkem a zábavou. Jsem vděčná za to, že jsem dnes naživu. Je pro mě radostí a potěšením žít další nádherný den. Jsem ochotna požádat o pomoc, když ji potřebuji. Vždy pro sebe vybírám ty správný lidi. Důvěřuji své intuici. Jsem ochotna naslouchat tomu tichému, malému hlasu uvnitř. Dopřávám si dostatek spánku. Moje tělo oceňuje, jak se o něj starám. Dělám zdravá rozhodnutí. Mám k sobě úctu. S láskou dělám vše proto, abych pomohla mému tělu udržet zdraví. Mám anděla strážného, který mě vede a opatruje. Jsem pod boží ochranou za všech okolností. Dokonalé zdraví je mým božským právem a já si ho nyní nárokuji. Část svého času věnuji pomoci druhým. Dělám vše, co je dobré pro mé zdraví a psychickou pohodu.